Stovky rodičů, dětí a žáků současných či minulých se uplynulou sobotu sešlo na půdě základní školy Úprkova, která si letos připomíná 111 let od svého vzniku. Vedení školy vítalo návštěvy v dobových kostýmech a program byl skutečně nabitý. Jsme škola, takže program je takový školní, takže v každé třídě můžete s něčím soutěžit, můžete něco luštit a pokud si vyzvednete u vchodu papírek, kde vám děti poradí, co jak dělat, tak v každé třídě hledáte písmeno, z písmen sestavíte kvíz, pokud sestavíte kvíz, máte čokoládu. Zřejmě největším tahákem pro veřejnost byla dobová třída, včetně školních lavic a dalších pomůcek. Děti si mohly vyzkoušet, jaké to je psát například na břidlicovou tabulku a do rukou si mohly vzít i pravou lískovku. Za dlouhou dobu existence absolvovali výuku na této škole stovky žáků. Celkové číslo opravdu nemáme, to jsme tam nedohledali, ale jinak máme spoustu zajímavých, myslím si, vypovídajících čísel. Takže třeba bylo období, kdy tady byly jenom 3 třídy a do nich chodilo přes 200 dětí. A řekněte rodiči, že dá dítě, kde je 60 dětí ve třídě. Takže to byla třeba docela zajímavé číslo. Další zajímavé číslo, že jsem 21. ředitelem této školy za její existenci. Nad celou slávou v podobě zapůjčených obrazů bděl sám propůjčitel jména školského zařízení Joža Úprka. Oslavy trvaly celý den a hravý program pobavil velké i malé návštěvníky.